Já jsem Malvína Pachová a chtěla bych vám asi ukázat jedno z mých nejmilejších míst v Praze. A to je tahle dílna, která se zabývá esenciálními oleji a aromaterapií. Chodím sem v podstatě, co dílna začala. Je to podle mě necelý 3 roky. Abych vám jako líp přiblížila, proč jsem si vybrala dílnu s olejema a proč mají jako v mém životě takový význam, tak je to, že nějakým způsobem jsem vyřadila léky ze své lékárničky a pořídila jsem si oleje, protože ty esence těch olejů jsou natolik silný, že můžou zastoupit podle mě spoustu léků. Eukalyptus Blue mě zachraňuje celou zimu právě na dechání. Citrus je na takový nabuzení, pak je tady úžasný olej Teas a ten je jako skvělej na imunitu. Takže ten já přesně, když cítím, že mě bolí v krku, tak si ho aplikuju. Mají vlastně hlubokou historii, už naše babičky používaly bylinky, my taky neměli prostě na všechno prášky, ale je mi jasný, že většina lidí tomu úplně tolik nerozumí nebo do toho tolik nevidí, tak bych vám to třeba jenom připodobnila tím, že si třeba uděláme přírodní repelent, který všichni kupují třeba v lékárně nebo v drogeriích a je to plný chemie, tak to je taková jakoby vlastně zdravá varianta repelentu. A ještě krásná a voňavá. Tak já používám olej třeba, že si namíchám obličejový olej přesně jako na pleť. A dávám si ho i pod make-up, anebo i ráno a večer prostě pravidelně a musím říct, že mi to i jako pomáhá právě jako vzhledem k tomu, že mám tu pleť zatíženou tím, že se pořád musím jít do divadla a na natáčení. Jenom ti chci ještě jednou říct, že ti nechci komplikovat život nikdy. Šárko. Teď jsem šťastná, to mi stačí. Šárka je v tuto chvíli zamilovaná, řeší bydlení s Martinem a samozřejmě pořád to téma té rodiny, jeho tam je, takže to v tuhle chvíli řeší Šárka. Se mnou bydlet nechceš. Ale já přece neříkám, že s tebou nikdy nebudu bydlet. Diváci se určitě můžou těšit, že nás spolu ještě uvidí. Jako nevím, jak bych se zachovala já, protože jsem to nezažila, ale a taky mi ten text píšou, takže já si jako úplně nemůžu jako dovytvářet ten příběh a můžu lehce možná do něj dát nějakou svoji emoci a postoj k tomu. Ale já to jako asi neumím ohodnotit, protože jsem nezažila něco takhle rozporuplného, ten vztah, že má závazek, zároveň se milujou, oba vlastně nechtějí pak, ale prostě je to tak silný, že nějak se k té situaci musí postavit. Takže bych to nerada hodnotila, protože tam je právě o tom, že to ono to nebylo úplně jako svádění žena tého muže, což si myslím, že ta naše situace byla. Že je to o tom, že my jsme chtěli jako jenom ukázat, a to jsme se bavili i se scénáristama, že to je jako hluboká láska, že to není o prvoplánovém svedení a jenom nějakým chtíči, že to je o nějaký podstatě dvou lidí, kteří se opravdu hluboce milujou. Milionkrát si můžu říkat, že mám být rozumná, ale já tě miluju. Jsem ráda, že mám co hrát a že tam je ten prostor a že mám ještě jako tyhle skvělý kolegy, jako je Tomáš, Hanka Holišová, to je jako skvělý. Tím, že spolu točíme víc, tak se známe trochu líp, než jsme se znali, když jsme se potkávali jenom v hospodě. Ale jako my jsme se měli rádi od začátku. Kdyby si aspoň někdy přišel do hospody, ale ty se schováváš, zmizíš. Co pak já jsem mohl o něčem rozhodovat? Na tom place je výhoda to, že i když se točí tyhle ty tragické výrazy a emoce a různý vztahové věci, tak tam je většinou furt sranda. Což je pak někdy teda trošku jako těžký na tu koncentraci a znova se naladit do toho modu, aby člověk hrál to, co má, protože samozřejmě tím, že ten štáb se směje, protože jim třeba přijde komický, jak je to jako dramatický nebo tak. Aspoň se tam hraje o něčem. Já mám pocit, že to nejsou jako třeba zbytečné věty, jo? Že vlastně tím, že jak opravdu řešíme nějaký konkrétní problém, tak já chápu, že třeba to může vypadat, že tam furt hraju tragickou, utrápenou ženu, ale tam je aspoň jako co hrát, což mě vlastně baví. Já ti to neulehčím. Nepůjdu ti z cesty.